všechny ty naše soudruhy, kterými jsou po prosincových událostech naplněny žaláře této republiky. Rozcházíme se úplně se zrádcem jednotné šiky třetí komunistické internacionály. Podáváme ruce bratrům proletářům všech národů, abychom s nimi bojovali svůj velký Máňo, ty odcházíš? Neodcházím, Janku. Jen jsem se při pohledu na všechnu tu krásu trochu zapomněla. Jistě. Zeman, podrž. Teď se na ně podívej. Teď vypadají, jak kdyby neuměli do pěti počítat. Ty se toho asi za svůj život moc nenapracovali, co? Janku, ty umíš zorat pole, ale tihle lidé se zase krásně veselí. My se umíme taky dobře veselit, že jo, Zeman? Ale až po dobře vykonané práci. Řekni mi, Máňo, co by si radši? Krásnou, prosperující republiku, kde je všeho dost? A nebo nejistý život zpátečníků? Tvoj. Víš, co bych si přála, Janku? Přála bych si, aby nás to jejich hraní aspoň na chvíli obohatil. Přála bych si, abychom se radovali všichni dohromady. Abych nespívala jenom já, ale aby se rozezvučila celá vesnice. A co vesnice? Přála bych si, abychom společně rozespívali a roztančili nejen náš kraj, ale celou naši republiku. A jednou třeba úplně celý svět. Thank you.